Co se mohu na kurzu dozvědět? Takové gro tohoto kurzu je možnost prakticky si vyzkoušet svícení portrétní fotografie v ateliéru od klasického svícení až po v současnosti velice oblíbený typ svícení, kterému se říká Aiki. Co je v portrétní fotografii důležité? Já vždycky říkám, že nejdůležitější je vždycky komunikace s modelem, s portrétovaním. Protože je to jediný způsob, jak dostat do fotografie, portrétní fotografie, emoce. Musí něco umět? Bylo by vhodné ovládat svůj digitální fotoaparát. Je potřeba stativ? Stativ není potřeba, protože veškerá současná portrétní fotografie v ateliéru probíhá s ateliérovými zábliskovými světly, to znamená, že výsledek takového focení je vždycky ostrá fotografie. Kolik cigaret vykouří fotograf při kurzu? Tento počet je přímo úměrný počtu přestávek na tom kurzu. A to vzhledem k tomu, že v budově se samozřejmě nekouří. A na závěr, co si mám na kurz přinést? Bylo by vhodné si přinést svůj digitální fotoaparát.